Dneska tak se stanu super hrdinou. Jebe, au, au, sakra mě tady zabil Batman. Kevin pojď mi pomoct. Co, já nemůžu říct, říct, já ti nemůžu jak pomoct, já ještě žádnou super schopnost, ale už vím, co bude, o, bude se mě Hulk. <laughs> já už taky vím, co budu, protože já budu Flash, já chci být úplně nejrychlejší. No, I když daleko radši bych byl asi třeba takovej Iron Man, ale ten už je zabraný, takže teďka on furt po mně běží ten Batman. Cože, ty ho tě nechá. No, běž běž ty Batmane, on se mě snaží zabít, to je fakt nubák, já ještě nemám žádný věci a on se mě snaží zabít, ja, Au, to strašně bolí, já mu ukážu, já se stanu tady na tomhle světě úplně nejsilnějším a pak ho budu úplně šikanovat a zabíjet ho, a můžeš vypadnout, sakra, on mi krade peníze, Tože oh. on ti krade peníze, a podívej se tady za náma jsou nějaký krabice, to vypadá, by mi byly peníze, asi pro ně jdu, <laughs> Kevin, nechceš mi taky nějaký nechat? Ne. <laughs> jo, já jsem teďka dostal 175, ale teďka jenom do dolarů, ach jo. Uh, jo, taky to máš za to. OK, hele, já si tady vyzvednu 170, 180 dolarů, výborně. Skvělý, ale teďka jde na tebe ten Batman, tak si to užij. Co on jde na mě? Nemůže jít na mě, já jsem celkem daleko. Uh, jo aha, tak ty nejseš přímo vedle mě, ty seš až tamhle. OK, sakra, teďka už se semka nemůže dostat teda, pokud to nepřeskočí, ale podle mě tak vysoko skákat nemůže. Uh, běž ne, může, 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 aha, je to Batman, já jsem zapomněl úplně na to, že to je Batman. Sakryš, tak já tady dám ty dropy abych tady měl nějaký peníze. No a pak ho zkusím zabít! Ne, on mě zase zelektrizoval, pomoz! sakra, ten Batman je fakt úplně hrozně otravný. já ho úplně nesnáším. No, to já ti to věřím, ale teďka ti nějak nepomůžu, já nemám vůbec nic a tady nemám ještě ani žádnou stěnu. víš co, já už nemám náladu na to, aby mě tady šikanoval nějaký Batman, tak já si tady možná vezmu 500 tady dolarů, tak skvělý, aby se mi to tady trošku urychlilo a abych měl konečně už nějakou super schopnost, protože jinak tady jsem úplně nejslabší ze všech a to se mi vůbec nelíbí. Jo, a ty tady ještě můžeš kliknout na tlačítko, a když to klikneš, na všechny ty dropery normálně vyhodí ten bobek. <laughs> Fakt, takže tím to vlastně jakoby zrychlíme, OK, tak to by se mohlo hodit. Tak já to jdu poklikat, tak, skvělý, jo, dobrý, a tím pádem mi to bude házet mnohem víc peněz, a tím pádem se to bude uh, rozhodně víc hodit. Tak skvělý, já tady dám další dropper, lidi, rozhodně byš rád odběr s a like, abych byl nejsilnějším na tomhle serveru. já. Kevine, připrav se na to, že já tě porazím a ty budeš největší nubák tady na tomhle serveru. No až já nemůžu být největší nuba, že já už tady mám strašně moc těch dropperů. <laughs> no a to vůbec nevadí, stejně budeš nubák, já tě půjdu hnedka porazit za to, že jsi mi nepomohl s tím Batmanem. No co, ale já jsem tě nemohl nějak pomoct. No jasný, jasný, bla bla bla. Mohl jsi mi dávno pomoct, ale vykašlal se na mě, protože nejsi vůbec pravý kamarád. Co, no to teda není pravda, já jsem tvůj pravý kamarád. No jasný, protože mi teda nepomohl. Ale já na tohle nemám čas, já musím teďka pořádně tady máknout, tak musím vydělat co nejvíc peněz, poklikat se rozhodně tady tohle tlačítko, abych si vydělal, kolik potřebuju na další dropper. 2250, OK, tak to budu mít hnedka. Jo, skvělý. <hoh> tamhle normálně lítá Iron Man, to je hustý, podívej na něj. Co, uh. kde, kde, kde lítá, já chci vidět. Ano, toho už Aj, neuvidíš, ale neboj se, za chvilku tady budu já, úplně nejrychlejší hráč na světě, protože Flash je úplně nejrychlejší, takže tady budu za chvilku běhat. A jdu se tady asi vezmou ty prachy, které tady leží. Jo, nikdo pro to nejde, nikdo se k tomu nehlásí, tak já si to tady rozhodně vezmu. Tak kolik za to dostanu? Jo, s tím se takhle zatočí a to je takový kolo štěstí, co mi padne. A padlo mi 50 dolarů! OK, to je docela dobrý. Nice, skvělý, mohl mi padnout jeden dolar, takže jsem rád, že mi padlo 50 dolarů. Tak a co mi padne tady? Doufám, že mi padne něco dobrýho. Už jsem si jen takhle vlastně vydělal 100 dolarů, což je hodně dobrý. Tak 10, jenom no, ale 10. Ne, peděl, já už mám první super zkomnosti. Jo a ty mě chceš jít teďka zabít, že? Co ne, já ti to ukázat, peděl, se na to. Tak to ukazuj na někom jiném, ne na mě, sakra. Já nechci, abych umřel hnedka takhle. Jau! A jo, Jde. ale moc si mi HPček teda neubral, ty nubáku. To jo, zatím to není moc silný. Já ještě nemám žádnou superschopnost, ale to jsem zvědavý, jakou flash bude mít superschopnost. Jakou tak myslíš že bude mít? Uh, já nevím, třeba budu mět lítat. Ok, <laughs> tak to jsem zvědavý. Já můžeš toho nechat? Já to chci jenom na tobě vyzkoušet, ale si pocem. Ne, já nechci, abys to na mě zkoušel. Já totiž chci rozhodně tady tohle celý dostavět a takhle to rozhodně nedostavím, když mi tady budeš furt něco dělat. O můj bože, můžeš jít pryč, tak ty jsi úplně otravnej. Ne, <laughs> jo, to je pravda. To uh -huh. no, já jdu, tak já si to potom vyzkouším třeba na tom Batmanovi, abych se mu pomstil. Jo, to by bylo úplně skvělý. Ty jo, takže kdo tady všechno je? Je tady Spiderman. Superman, a rozhodně ten Ant-Man, tak Batman Iron Man, Black Panther Hulk a Thor ok, to je všechno úplně hustý uh, lidi rozhodně napište dolů do komentáře jakýho superhrdinu máte úplně nejradši a kterého byste si právě vybrali nemůžu tady získat nějaký odměny nebo něco, asi ne úplně oh, za 70 Robuxů, tak je tady 35 tisíc, což je fakt úplně hrozně moc, to si vezmu, tak skvělý a půjdu tady pokoupit trochu, abych si trošku pohnul, protože jsem na tom hodně špatně, nemám žádnou super schopnost. A já chci být už nějakou super schopnost. Oh, co to je? Já to jdu vyzkoušet. O, oh, oh. Kevine, klidně sem kam můžeš přijít na návštěvu a už mám nějakou další super schopnost. No, to už máš první super schopnost, jo, tak to potom půjdu vyzkoušet. Podívej na to, jak běžím rychle, nazdar. No jo, cože, ty jsi takhle rychlej, pojď dovnitř. Ne, nejdu dovnitř, ty tady máš ty lasery, které mě zabijou, ne? Ne, ještě nemám. Dobrý hele, já tady mám tuhle superschopnost. schopnost. BOM! Oho, no. Skvělý, no a můžu tě takhle. Kde jsi? pojď sem, Tak, na, jo, musím se ještě naučit to ovládat, ještě pořádně to neumím, ale nějak takhle by to mělo být. Ale teďka na tebe kašlu, já chci, já chci jít pryč, tak na ja, Ty To je pak hodně rychlej. Jo, jsem přece jenom flash, takže musím být mega rychlej, takže tohle se mi líbí. Kolik mám ještě peněz? 21 tisíc, ne, 20, 37 tisíc. OK, to je hodně dobrý. Takže já si tady přidám tyhle stěny, tak rozhodně semka přidám lasery a semka už se nikdo jen tak nedostane, možná tak Superman, protože ten umí lítat a mohl by to přeletět, ale jinak ne. Sakra, no zrovna o tom mluvím a někdo tady je, kdo to je? To je ne, pomoc, pomoc, on mi tady šikanuje, počkat, tak já zautočím, tak. oho, já se takhle dokážu dostat přes stěnu, což je dobrý, tak já ho budu trolit, aby mě nemohl zabít. Jo, a teďka je v pytli, teďka musí jenom vyletět nahoru, jo, což on umí, ne, suck Dobrý, já se takhle můžu dostat přes ty stěny a on je úplně v pytli. To je skvělý, to se mi líbí, ale potřebuju tu střechu nutně, jinak mě tady semka budou furt lézt. Tak, skvělý, jo už tady mám střechu, výborně, skvělý, což znamená, že teďka už jsem hodně dobře vybavený. Ne, já jsem omylem použil super schopnost a dostal jsem se e, ven, to jsem úplně nechtěl, tak jo. Jo, já už budu mít druhý patro, Alexe. Já už taky skoro. Jo, teďka už to stojí fakt jako hodně. Já už mám normálně tady postavený právě ty schody. Takže za chviličku už tady rovnou budu moct stavět nějaký další věci v tom druhém patře. Já už si mít takový ten jejich převlek, takový ten prostě flashův převlek, to už bude dobrý. Jak ho budu mít, tak se fakt budu cítit jako flash, zatím se tak vůbec necítím teda. No, já chci být oh. taky velký, zelenej oh. mít obrovskou sílu. Jo, <laughs> už jsem normálně ten flash a už mám ten převlek, zrovna jsem o tom mluvil a teďka ho mám. <laughs> no že, to už ho máš a chci mít taky. Hele, já se k tobě můžu takhle rychle dostat, nazdar, hele. Pojď mě pozdravit, já jsem tady. <laughs> počkej, já tě pustím dovnitř. Podívej, já jsem Flash a teďka tě asi půjdu zabít. Ne, já tě nebudu zabít, přece jsme kamarádi. <laughs> jo, teďka co nedostaneš. Nedost, že nedostanu, tak se podívej. <laughs> no, jo, dobrý, já jsem venku. Cože, jak jsi dostal ven? No, no, protože jsem tak hrozně rychlej, že se dokážu teleportovat skrz těné. Aha, to jo, tak to je dobrý, to by jo, jo. taky. Je to úplně mega dobrý. No a já teďka poběžím hrozně tady k těm penězům, protože se chci nějaký otevřít a doufám, že mi padne hodně peněz. Kolik mi může padnout úplně nejvíc? 500, mě teďka padlo 500 dolarů. Cože, to mi padlo 500 dolarů? Jo, mě padlo 500 dolarů, což je hodně, to se hodně vyplatí. Tak já chci ale rozhodně použít super abych se dostal k mýmu domu rychleji. Přece tady nebudu chodit tak nějaký šnek, tak <hýstupnost> nikdo je na mé střeše. Ne, ne, to byl jen ten převlek, uf. Jo, Alexi, já mám novou super schopnost, víš co to je za super schopnost? Co, že seš nubák? Ne, se podívat. Počkej, hnedka, jakmile tady něco dalšího koupím, tak jo, já rozhodně tady koupím nějakou další super a to je tornádo, tak to bych chtěl vyzkoušet. Co to máš? No, to je prostě značka, teďka si s ním už takhle mají <laughs> Co to je za značku, to je stopka? <laughs> ano, to je stopka, teďka se ti takzvaně zastavil. <laughs> oh, můj bože, takže ty tady máš takhle stopku, ty kde jsi ukradl prostě tě někde, někde na silnici, ale to nesmíš. Uh, já můžu všechno, já jsem Hulk. <laughs> Já ti tady takhle budu utíkat a ty nebudeš mít vůbec šanci mě chytit. <laughs> uh, počkej, já tě chytnu a potom tě hodím o stěnu třeba. <laughs> no, ty tak prosím tě, ty jsi tak tlustý, že, že nejse po, než se poneš, tak já už budu dávno pryč. No teďka tě zmlátím, teďka tě zmlátím, Alexe. Ne, ty jsi strašně rychlej. Uh, teďka běžím úplně normálně, ale počkej, já na tebe použiju to speciální tornádo. Tak, bum, uh, proč to nejde? Teďka, Jo, to je prostě to použilo jenom tady a ne na tebe. Já to ještě v pořádně fakt neumím. O můj bože, dej mi pokoj, už já si jdu vybrat prachy a jdu rozhodně si vezmu další superskopnost, na kterou se úplně si vydávej. No ty ho tady nějaký ant tak počkej, já ho zabiju. Já ti půjdu pomoct, já ho chci taky zabít, to mě tady furt otravuje. Jo, teďka ho teďka dostává. Au, ty ho oni strašně moc damage. Počkej, já ho zabiju, já ho zabiju, pojď sem, pojď sem. Ne, já jsem vyletěl omylem nahoru. OK, ale já jsem tak rychle, že já se tam dostanu hnedka. Dobrý, dobrý, jsem tady, kde jste? No, já ho tě zabil. Ach, počkej, jo. já ho zabiju teďka, já ho zkusím. Ne! Sakryž, já jsem ho netrefil a on teďka uletěl ty jo, to, to se nám nepovedlo, Helixy, vůbec. No, vůbec se nám to nepovedlo, ještě nejsme úplně tak vymakaní, ještě nemám tak dobrý superschopnosti, jako má třeba von podle mě. Mm, tak to teda rozhodně nemáme, ale už jsem taky, já už mám taky ty superschopnosti, už mám taky ten převlek. Jo, já tady něco vidím, co to je? To je nějaký blesk, já to vyzkouším. BOOM, o oh, můj bože, to střílí blesky, to je úplně hustý. Cože, no, ty můžeš něco střílet? Jo, normálně s rukou, tak mě vystřelí blesky. Počkej, já tě zkusím se střelit. ty jsi tamhle. Bum! Oho! E, OK, tak to nedoletělo moc daleko. E, e, jo. Já jsem dole, já nejsem, já nejsem nahoře. Hele, uvědomej si, že za chvilku budeš mít nějakou super schopnost, která ti umožní se úplně brutálně zvětšit. Jo, fakt, jo, to chci mít, to rozhodně budu mít. <laughs> protože jsi Hulk, že jo, a ten se vždycky zvětšuje a zmenšuje, takže to jsem taky zvědavej. Hm, mm, ty jo, to máš pravdu. Bum, vyzvednu se tady další prachy, mocích, tady nemám těch peněz, to se mi přestává líbit. Já mám jenom jo. 18 tisíc. Já mám jenom 9 tisíc, já tady pořádně budu muset začít klikat. Já tady taky klikám, ach jo, to je ale strašná nuda. Mm, jo, nechci mít zkusit někoho zabít třeba. A já si myslím, jo. že ještě nejsme úplně tak silní na to, aby jsme mohli někoho zabíjet. Mm, já si myslím, že se to povede, když budeme dva. No, no tak dobře, ale možná zabiju omylem tebe, nebo ti to vadit? No to, to mi teda bude vadit. No tak to máš smůlu. Počkej, já si tady vidím první nějaký prachy, získám ještě tu další super protože tam může být třeba úplně nějaká OP. No a pak až někoho půjdu zabít. Třeba já tady někoho vidím, Ty, cože, to je ten Ant-Man, on má, mravence, on na něm lítá. No však jo, protože to je Ant-Man, jo. Hele, Spider-Man už je volný, a i Superman jo. Jo, tak, tak nechce, nechceš být třeba Spider-Man teďka? No, ne, nechci, protože chci být teďka Flash a jsem zvědavý, co všechno budu mít. Tak dám si tady další dropper a jde se klikat znovu. Z tohle už bude padat víc peněz, doufám. Ok, skvělý. Hele, já si myslím, že Flash je taky docela dost silný. Podle mě je silnější než třeba Spider-Man. Já nevím, mně teda přijde, že teda Flash je teda o hodně slabší, jak Spider-Man. Co kec, až to si s tebou vyřídím, podcem. Kde je tady? To je právě von, počkej já ho půjdu sejmout. O, já jsem mu nic skoro neubral, což je. No. No tak pojď ty flashy, já ti teďka ukážu. Bum, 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 docela jsem ti ubral, tak pojď sem, bum, trefím tě takhle. Okej, okay, ale ty máš fakt hodně životu, to se mi vůbec nelíbí, tak. Hm. Mně uh. se nelíbí, jak jsi rychle, já tě vůbec nemůžu chytit. No právě proto jsem fakt silný, že jo? Ale ty máš hrozně moc životu, jak ty máš tolik životu? Protože jsem hál, Galaxy, pojď sem. No, dobrý, ale furt nemáš moc šanci, já mám hrozně víc životu, jak ty teďka. BOOM! Boom, za chvilku chcípneš. <laughs> ne, tyjo, ty jo, ty jsi, strašně rychlá, tě vůbec nemůžu dohonit Nikam nezdrhej, já tě zabiju, pojď sem, pojď sem. Oh, co jsi udělal teďka? Tak Teďka se to ale já tě furt nemůžu dohonit, tak jo. Pojď sem, Jo, zabil jsem tě. <laughs> dobrý, dobrý, to se mi povedlo. Jak jsem rychlej, tak to je hrozná výhoda. Tak, dobrý, jo, tak tohle se mi líbí. Ještě jsem si vybral toho fleše. Oho, to je skvělý. Mám 30 tisíc, za chvilku budu mít další superskopnost. Mm, jo, já už Můžu mít další superschopnost taky. Hele Kevin, tak jestli chceš, tak klidně můžeš být teďka ten Spiderman. jestli se ti to nelíbí, ale začneš úplně od nuly, a to by se mi fakt nechtělo. No, to už je taky ne, hlavně teďka se zru pomstit, protože teďka, no, tebe hodím šutra. Ty se chceš pomstit, prosím tě, ty jsi tak hrozně nubácký, že se semka nedostaneš, nedost... se semka, ale seš strašný nubák, takže, hele já na tebe nemám čas, já musím teďka pořádně uh, tady sbírat nějaký prachy, takže vypadni. Co, ne, pocem. Tak počkej, já se tady zatočím tady s kolem 650 dolarů jsem dostal, výborně, jeden dolar jenom, co tady chceš <hý> zase? Tak, A Já teď chci po tobě hodit tohle. Jo, že jsem tě trefil konečně. No to je sice hezký, že jsi mě trefil, ale já tě takhle můžu zdrhnout a takhle po tobě střílet. Oh, to je strašně no, netrefil super. Se, netrefil se, netrefil jsem, co? Ale jak to, že můžu střílet tak rychle? Jo, to je úplně nejlepší na to právě. Tak. Pojď sem, pojď už tě mám. Tornádo na tebe pustím, tak teďka. O, oh, můj bože, ty jsi vyskočil úplně ve špatný čas. To jsem nechtěl. Tak Právě, podsem. že by ten správný čas. Tak tornádo na tebe, tornádo na tebe. Ne, to můžu až za 20 sekund, to se mi nelíbí. Tak pojď sem, Bo. Jo, tak jsem dělal dobrý damage. Boom. Ne, nedal, ty jsi úplný nubák. Tak, wow. Tě vždycky trefím. Ne, tak tohle ne, jak vyskočíš nahoru, tak já prostě nemám šanci tě trefit. Bo. To je dobře, to je dobře, počkej teďka. A. Bůh. Uh. Oh, oh. Za chvilku budu moc použít tornádo a to si užiješ. Tak, dobrý. A tornádo a ty, ty jsi se vyhnul! Oh. Jasně, já já jsem se vyhnul, teďka ti trhnu, na tebe skočím. A ne, ty jsi se zase někde pryč ty furt utíká. Byl tady nějaký hráč, já jdu na něj, počkej. Já ho zkusím sejmout. Pojď sem, Tak, dobrý, hele. Počkej, já ho chci zabít. Ne, hey, já chci zabít tebe, pojď Na mě nezabiješ, ale protože já jsem lepší jak ty, Kevin, a ty jsi nůbak, Tak. Co, kam jsem to hodil? Proč to letí tak daleko? Tak dobrý, hele, já není kašu, to je docela chudák, protože nemá žádný věci, ale tebe klidně sejmu. Tak pojď, já tě zabiju. Výborně, výborně. boom, o oh, můj bože. Kde seš? Ty už máš úplně málo životu, uvědomíš si to, No, a ty, Alex, ale já za to, to nemůžu, ty prostě jsi strašně rychlej no. a já vůbec tě nemůžu trefit. No protože jsem flash, to je úplně jasný. Tak a už si to, bo, ne, já jsem tě netrefil. Bum, tak co teďka, trefil jsem tě? No, mě ne neutečeš, mě neutečeš, já tě zabiju. Ne, ty jak skáčeš, neskákej, nevyhýbej se. Budu se vyhýbat vždycky. Ne, sakra, ty hrozně vysoko skáčeš, to se mi nelíbí vůbec. No, bum, Jo, to co ti nepovedlo, ne! Dobrý, už tě mám, ne, kam, kam jako, kam letíš, to ne teda! Boom. Ne, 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 já to nemůžu vyskočit. Ne, pojď sem, pojď sem, sem, Oh, můj bože, no tak víš co, hele, já použiju svoji velkou rychlost a jdu tě pořádně upálet, ty nubáku, bom. Bom a jsi No, mě prostě furt strašně daleko, já ti vůbec nemůžu jako nějak zasáhnout, no. tak jo. Víš, proč mě nemůžeš zasáhnout, protože jsi největší nubák tady v té hře celé. tak to teda ne. Tak, pojď sem, pojď neutíkej furt. Tak, já tě trošku zapálím, výborně, tak dobrý. Tak a tornádo na tebe, tornádo na tebe, bo. Ne, sakra, pojď sem, chcípni už. Ne, já nechci, nechcípnu. pro. můj bože, ne, ty mě se zabiješ. To je dobře, to je dobře, to, to jsem čekal celou dobu! Ne, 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 žádný. ne, žádný... Oh, dobrý, konečně se mi tě povedlo zabít! Ach uh. jo, ale malem jsem tě už měl. Uh, jo, protože jsi kolem mě furt nějak utíkal a mně to prostě nešlo tě vůbec nějak trefit. Uh. Uh. Ale dobrý, teďka si můžu vzít lepší superschopnost, protože mám 72 tisíc, kolik tam máš ty? Já, já mám jenom 47, ale já si koupím další dropper a vůbec mi to nevadí. Oh, co to je? Co to dělá tady tahle super schopnost? To je docela hustý. OK, ale tak to budu že častěji. To je hodně dobrý, tak ale už nemám skoro žádný peníze, to se mi vůbec nelíbí. Takže já se tady rozhodně budu se poklikat tady v tomhle dropperu. O oh, boj bože, co to je, to úplně jiskří tady kolem mě, to nějaká energie úplně, Oh. Mm, to já jsem si měl vybrat nějakou úplně jinací superschopnost, ten Hulk je dobrý, ale prostě, jak jsi rychle, tak já tě vůbec nemůžu dohonit. Prosím tě, kdybys měl jakoukoliv jinou superschopnost, tak dopadneš úplně stejně. Hmm, tak to teda nemyslím. Hm, já teda jo, tak, vyberu si tady cash, mám 10 tisíc, což není za stolik, ale je to docela v pohodě, já jsem neumřel ještě ani jednou já jo, protože mě zabíjel. No co kecáš, můžu si na začátku, když tě zabil ten Antman, ne ten Batman. No ale on mě nezabil. No, mě to je jasný, že tě zabil, teďka mm. se nám vymlouváš. Ne, on mě nezabil, já jsem mu nakonec utekl pak. Ale jdu se k tobě asi proběhnout, tak <hýt> ty hážeš takhle kameny, jo? No to si píš. No to teda ne, to teda ne. Hele, já ti zkusím takhle ze zvrchu jdu to střelit, pojď sem, já jdu na návštěvu jenom. No, no, tak to ti nevěřím. Bom, bom, to je tak skvělý ten uh, flash, hlavně jak je rychlej, to je na tom úplně to nejlepší. Tak hele, já bych se tady k někomu musel podívat, třeba k tady tomuhle Antmanovi, který mě tam minulé hrozně šikanoval. Halo, halo, Antmene, pojď ven, ty nubáku, hnusnej. Ten, um, ten je u mě. Jo, tak počkej, tak já, já se budu pomoct. A, a víš co, já se s ním vůbec nebudu bavit. Jo, on, on teďka letí ke mně! Tady je, tady je, vypadni, odtuď. Tam bydlím já, ne ty, tak nevím, co tady děláš, jako. Hello, hello, tady seš, nazdar, ty Antmene hnusnej. Tady seš, tak já tě sejmu, ty on vůbec nereaguje. On dělá vůbec, jako bych tady nebyl. Tyjo, to je fakt noob. On se zmenšil teďka nějak! Ok, dobře, ale teďka bych ho mohl sejmout. Kolik si kde seš? No u sebe doma, snažím se ho zabít, ale je to celkem těžký. Protože on je hrozně malý, on se teďka brutálně zmenšil. Tak, dobrý, ale zkusím ho nějak sejmout. Oh, oh, dávám mu hodně damage. Já ho podle mě zabiju. Ne, on uletí. Kam letěl? Sakrafon on uletěl, tak tohle mě teda pěkně štve, protože já se ho vždycky snažím zabít a on uletí. Jo a. Alexi, koukej na mě, a teďka se zvětším, a teďka tě zabiju. Cože <laughs> že ty už se můžeš zvětšit, jo ty jsi fakt zvětšil. Okej, okay, ale no. já tě uteču že jo, zdar. <laughs> Já jsem si teďka přemýšlel, jsem taky flash. Co? No, to je sice hezký, že jsi flash, ale je ti to pak k ničemu, když nemáš ty super schopnosti. Já jsem zelený flash, podívej se na mě. Počkej, co je? Ale můžeš si pak zkusit na ten tvůj. Jo, počkej, já teďka. Bum! A teď ti dám pořádnou pecku tady takhle. Bum! A já tobě taky. Bum! Hm. Bom, tak. Já to vyhodím tenhle kámen a... Teďka tě sejmu, tak budu tady běhat a zkusit tě nějak zabíjet. Ty jo, už nemáš moc životů, Kevine. No ale já to tady ty prostě fakt jsi rychle, já ti vůbec, a teďka ti dám. No, ti dávám hodně damage. Ty jo, o, oh, dáváš mi fakt hodně, tak já budu skákat, aby jsem se tě vyhýbal, tak, skvělý. Bom, ne, ty taky skáčeš. A... <laughs> zapomněl jsem na to, že budu skákat, nebo co? Jo, zapomněl trochu. Tak, dobrý, no pojď se. Kam letíš? Nezdrhej. Ha. No, pojď sem si pro mě. No, teda, co si trapy, že jdu. tak pojď jsem tak, kde pak seš tady? Nazdar! Bom, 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 bom! bum! Vůbec nevím, co se děje, ale podle mě jsem tě zabil. Máš mm, já už to, já už to nechci rád, já chci být něco úplně jinak. Počkej, já jsem tě zabil. Jo, ty jsi mě zabil! <laughs> jo, dobrý, konečně. Já jsem si právě říkal, že jsi třeba nikam neodletěl, ale jo, jsi takový nubák, že jsem tě zabil. Tak, co tady zase chceš? Ty chceš zase umřít? Já si jdu dát odveto! O oh, můj bože, ty se zvětšil, tak počkej, tak zdrhám. Nazdar. O oh, můj bože, kdo to je? Tady tohle to je ten ant -Man? Mm, nevím asi, jo, počkej, jdem se ho zabít, Nebo zabít. Já tady zabiju nějakého random hráče, který tady je. Nebo můžeme zabít toho ant, ant -Man. Okay, hele, můžeme ho zabít klidně. Dívej, on má docela málo životu už. Tak, bom. Tak, bom, skvělý. Ne, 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 on to přeskočil. To teda ne, sej ho, Kevine. Jdu na to. Bum, já ho zkusím zestřelit. má hrozně málo životu. Tak já využiju svou rychlou super a jdu ho tady pořádně popálet. Oh, ne, se zase zvětšil. No, to mě nezajímá, já jsem Hulk a já ho zničím. Kam, kam jako letí? Hej, hej, to teda ne, to teda ne, nikam letět nebudeš. Běž, vyskoč na něj Kevin na nějak. já se snažím, ale teďko tady nevyskočím, protože má na to cooldown. Teďko tam vyskočí. Ale dobrý, já se e, do, dovnitř a tady ho zabiju. Bum, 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 pořádně. Ne, doufám, že mě nezabije. Ale jak se musíš měl si otevřít dveře? Počkej, já se snažím zabít teďka. Tak, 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 on zdrá, počkej, on A ne, on to se zdrhl. No, ty ho počkej, teďka ho zkusím, já ho zkusím trefit ve vzduchu. Uh, tady je, tady je, je tady, je tady, počkej. Hele, mně přijde, že když se vzvětší, tak je prostě nesmrtelný, že? Mm, je takový hodně nesmrtelný, ale teď ho zabil. Jo, jo nebo spíš jsem ho zabil já. <laughs> A co když jsem ho zabil já, jak to víš? Protože jsem ho zabil já, to vím. Mm, já jsem ho zabil podle mě. No, ty ho, ho teďka spavnu, vidíš ho tam. dobrý, já zdrám od tebe, protože ty seš schopný mě ještě zabít. Tak, kde pak mám já ten domeček? Já ho mám. Jo, tamhle až. Ne, ty mě teďka budeš chtít zabít, že? <laughs> jo, to si pej, že budu. No, tak to teda ne. Já si myslím, že do té doby tě zabiju já. Huh. Bum, jsem vyskočil. To Ne, na Ne, A no, tyho, ty, ty jsi, jsi tak strašně rychle, to není fér, už už to nebaví tě nahánět. No, tak si najdi nějaký jiný cíl, ne mě, protože i já jsem ještě neumřel ani jednou a zabil jsem už fakt hodně lidí. Kolik mám peněz? 11 200 jenom, já mám hrozně málo peněz. Jo, protože jsi strašný nubák. Uh, jasný, jasný, ty máš taky bez tak málo, ale já jsem tě zabil už několikrát, takže si moc nevyskakuj. Hmm, tak pojď si to vyříkat sem. Prosím, že ty bys zase dopadl úplně stejně. Prostě bys chcípnul. Ne, protože já nejsem žádný sráp a neutíkám, jako jak, jak, malá holka. <laughs> jo, jasný, ale tak protože víš, proč utíkám, protože jsem měl málo životu. A je lepší utéct, než prostě se nechat zabít, že jo. Ne, protože jsi sráb. No jasný, jasný, hele, bla, bla, bla. Já si tady možná, no, i když to je zbytečný, se tady do toho dává nějaký robuxy, tak já jdu pořádně trošku tady ještě poklikat to. Tak výborně. A potřebuji si koupit nějaký další dropper, Tak jo, hele, Kevin, kde pak seš? Já, já tady zatím sbírám bedny. No ty tady sbíráš bedny, kde pak je sbíráš? ne, mně sem přiletěl zase ten Ant-Man. Ah, sakra, no tak pojď no, když chceš bojovat, tak pojď. Tak on se zvětšil, OK, tak se klidně zvětš, já budu tady semka, dolů, tak dobrý. A budu na tebe střídat, Kevin, a chceš mít pomoct? Ne, nech to. Oh, můj bože, sakra, tak já ho sejmu. Ne, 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 sakra, on, Uuu, uh, on začal běžet, on si vzal moje super schopnosti. Ha, oh, sakra. Ne, dobře ti tak. Oh, můj bože, já ho stejně zabiju, tak. Skvělý, trošku na něj vypustím pár tady těchhle, uh, super schopností, tak a teďka ho půjdu zabít, tak, dobrý, výborný, už má fakt málo životů. tak doufám, že teďka neuteče. Huh, huh, sakra, ne, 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 nebudeš nikam utíkat, ty seš můj, tak, dobrý, skvělý a zabil jsem ho, <laughs> jo, já jsem ho zabil. Jo, já bych ho taky zabil. No, ty bys ho nezabil, prosím tě, ty bys ho ani nedohnal, protože jsi hrozně uh. prostě velký a tlustý. Co, já jsem tlustý? No, to teda seš, seš hálka, seš tlustý, hnusný, velký. <laughs> A to jo, tak to, to, ti teda nedaruju. Hm, ty jo, počkej, tady někdo je, tak já ho možná trošičku překvapím. na no, zdar, chlapáku, co pak tady děláš? Na no, tady si užij tornádo. Oh, bum, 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 bum. Sakryš, ty jo, je mi ho docela líto, ale je mi ho docela líto, ale bohužel nedá se nic, na zdar. Tak skvělý, Kevine, kde pak seš? Můžu mu vzít sebe peníze? doma, kde bych byl. Oh, sakra, po mě tady jde ten zase ant -Man! On chce asi odvetu. OK, dobře, sakra, tak já mu zdrhnu, nazdar, nazdar, já utíkám k sobě, Na tady jsi ty, tady nebudu. Tak, sakra, pomoz, já mám hrozně málo životu. Pomož mi, Kevine, prosím. Utíkej, srabe. Kevine, pojď mi pomoct, já ho sám asi nezabiju. Ne, nepomůžu ti. No, oh, můj bož, tak já zabiju tebe, no, nedá se nic, tak. Bum. Pojď sem, pojď sem. Já mám sice málo životu, ale aspoň ti dám trošku náskok, protože ty jsi takový nubák, že bys mě stejně nezabil. A ah, nazdar. No a teďka utočíš ze svého baráku, já to říkám, že jsi sráb. <laughs> já nejsem žádný sráb, jenom. <laughs> ty jsi umřel? No samozřejmě že jsem umřel, když to máš ty lidi, jsi prostě jenom sráb, který se schovává u sebe v baráku. Já už s tomu nikdy nic rád nebudu. No tak já už utíkat nebudu, Kevine. Hm, to teda budeš, protože znám, já už ti nevěřím, ani mnoho mezi očima. Já potřebuji, aby se mi uzdravili ty životy, protože já jsem měl hrozně málo životu, tak je jasný, že s tebou nepůjdu jedna ve jedna, když mám prostě málo životů. No, já bych s tebou šel. No, počkej, já tam se tady toho hráč. Nebo ne, tady tenhle hráč nemá skoro žádný věci. Ne, zase ten Ant-Man. Hele, může mi dát pokoj už. On se mě snaží nějak zelektrizovat, tak já mu zdrhnu. Tak užij si to tady, ty hnusný ant -Mane. Dobrý, já chci zabít Kevina. Kevin je úplně snadný cíl pro mě. No ten Ant-Man je fakt silný. Sakra, se mi nelíbí. Bum, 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 bum. Tornádo na něj. Tak, výborně. Skvělý, on má hrozně moc životu. Kdy to... O, já jsem asi v pytli. Tohle nemám asi šanci zabít úplně teďka. Huh, sakra, rychle zpátky. Ne, ne, on po mě hodil nějaký granát. Zdrám rychle, okamžitě zdrám. Tak do svého domečku, tak výborně. No, já jsem se tady bugnul. Ale dobrý, skvělý, já se chci dostat do svého domečku, tak, skvělý. Kevine, tak co? Půjdeš mě teda překvapit, nebo budeš uh, schovaný doma? Já, já si tady vydělávám peníze a to bych další super skupnosti. No jo, takže ty tam klikáš, jo? Ty se na mě jako připravuješ? <laughs> ne, já, jsem se připravuju na ty ostatní, protože to tobou už nikdy bojovat nebudu. Já vím proč, protože se mě hrozně bojíš. Já se tě nebojím, to je jenom proto, že se strašně rychle, já se srab, který furt jenom utíká. Jo, jasný, jasný, já neutíkám, však jsem tě několikrát zabil, že jo? Protože jediný, co se dělá, tak si stříhl ze zádu a kdyby se se mnou šel normálně mlátit, tak bys umřel. No to určitě, ty bys určitě chcípnul, prosím tě. Hele, a tak já jsem Flash a využívám svoje superschopnosti a to je to, že jsem hrozně rychlej, že jo? No, je to strašně srabská superschopnost. No, není, ne, je to dobrá superschopnost. Je to prostě, dělá to Flash, má to Flash a je to skvělé takže mě to vůbec nevadí. Tak, už mám skoro plný život, takže možná ti za chvilku budu zase zmalovat. No co, to si, to si jenom myslíš. Tak, dobrý, já zaběhnu semka dolů, vyzvednu si tady dalších 11 tisíc. Výborně, mám 50 tisíc, ale za to si stejně nic nekoupím. No, oh, můj bože, sakra, hele. Kevin, pojď tady semka dolů. Co, nejdu nikam. Pojď tady semka dolů, prosím. Na pak tak hodím nějaký šutr. No tak když nechceš, tak já tě jdu navštívit, kam jsi šel? Já nevím, kam jsem šel. Uh, o oh, můj bože, tak já si vezmu, počkej, ten tvůj zelený převlek a co? Já jsem Hulk, podívej na mě. <laughs> Bum, tak a teďka tě zabiju, tak využiju na tebe úplně všechny super schopnosti, které mám. Neutíkej, ty nubáku. Vypadá tak. to, že utíkám. Jo, utíkám. Tak. Aha, tak no teďka utekl, utekl někam pryč, mě to jasný, protože se bojíš. Já jsem tu super schopnost použil jinak, než jsem chtěl, já jsem neutíkal. Mně to jasný, že utíkáš, ty furt jenom utíkáš. Jo, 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 bla, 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 já neutíkám, prosím tě, ty utíkáš, Bom! Co akra, ty zase majznul úplně. Ha? No a teďka se zvětším a teď ti úplně dám damage, protože ty jsi strašný nubák. Nejsem nubák, počkej. Ne, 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 O, nazdar. <laughs> no, a co se stalo? Teďka jsem utekl. Víš proč? Protože jsi nubák, je to jasný. Ne, Flash prostě má úplně jiný super schopnosti, než máš ty, tak logicky asi budu tady běhat, ne?

Sakra, kam zdráš ty nubáku? Kam zdráš ty ty nubáku? Proč utíkáš, Kevine? Já nikam neutíkám, to utíkáš ty. Kde seš? Jo, tady seš, tady seš. Boom! A já mám pocit, že jsi chcípnul. Kevine, ty jsi umřel, ty nubá. Ach jo, ty jsi fakt úplně hrozně nubáckej. Já jsem nubák, ty ty furt utíkáš. Já jsem neutíkal, teďka jsi utíkal ty přece. No já jsem utíkal, protože jsem měl málo životu, protože ty se utíkal předtím. No jasný, jasný, to se jenom výmluvy. No já si myslím, že dneska jsem to rozhodně vyhrál já a jsem úplně ten nejlepší flash na tomhle serveru, to je určitě tím, že lidi dali like. Každopádně lidi, rozhodně běžte koukat na další videjka. No a Helix a Kevin se s vámi loučí, mějte se krásně a s tím čau.